nyní přivítejme speciálního hosta, který si říká Black Cash, a.k.a. Refuse. Jdeš chubu? Jak je venku? Jakoby na mikču v pohodě. Jak kdyby nic, prostě jdeš, dej si pohodička, rozsvítíš si v koupelně, ve stylu a čurna, dělaj. Vím ho tam, jo. With some bad bitches. And it ain't about chivalry. It's about dope lyrics and delivery. Nedělej to, mám sobě nervy! Bore, koupelna na Bluetooth, co je tady? Jinak dneska budeme točit klip na písničku Žádnou jistotu nemáme. Držíš chubu? Ty vole, už to bude na jednu stranu, ne? Přesně nervuju, vej. A tak to je jak se na něj koukni, ty vole, jsou fakt krání, ty vole. Držíš chubu? Půjdi do p***y, ty vole. Mám jí rouby. To vypípej, kámo, nemůže přece být ve vlogu, že taková p***a vykupená, co mi ani říjí do p***e! Člověk se točí. Začal se nikdo nevolat. Jo, dva. A jeden se napil. Každý ví tady, jak jí věří, že Jirka není, jenom balení, má 30 je hulení, oh yeah. Je to tam? Je to tam, no. Mám bangry připravený, strašně zlý věci. Držíš chubu. Čau. Požerem si huby dneska. Cože? Požerem si huby. Prej si chlastal, jsem slyšel na dovolený. Nepiju vůbec. Prej si chlastal, mi to řekl. Drž hubu. Že chlastal, prej chlastal. Kámo, pranec chlastal. Včera jsme byli, vole, ve studiu, točili jsme klip. Kámo, chtěl jsem točit a mít prostě hotovou práci, abych ráno stal do rádia. Kámo, týpek tam zbořil třeba flašku vodky sám. Bez zápitky? Čevena, úplná. Prase nekutný. Ho neposlouchal, vůbec. Nesmyslný prasete. Vůbec by ho neposlouchal. Jedno brko za druhým, ty vole, dobytek. Vůbec. Držíš chubu. Ahoj. Dobrý. Nikito, zamávej do kamery. Napromuj si nějaký projekt do píči, ne? Hubu. Žádnou jistotu nemá. Nikito, co to moře? Pohodička. Co ta holka tam? Pohodě úplně. Jsi jako slepice, musíš to nahánět. Tak. Ahoj Nikito. Ahoj Marcel. Brutální Nikita mě dneska namaluje. Jste jeho, že jo? Jo, co nemá bábo, takže ten má desmrtý futbálo. Zelenina jako žádná jiná, že za vypade, za to je málo. Zelenina jako žádná jiná, že za vypade, za to je málo. One eternity later. Kam mě hrozně baví narušovat žád, no, strašně. Jsem zmrt jako lidi. Jo, jo, okay. A zvyčaj si přijde kopačka, ale víš co? Nepřijde. Ne? No, já. A pak udělám. Vandamo. Nejde mi o to tě omotat. Jsem tu pro tebe, kdykoliv zavoláš, nechci si s tebou hrát. Takhle budeš stát a co za to? Budeš zpívat takhle, rovně, takhle. Jo? Tu, a klidně, víš, že můžeš udělat třeba tohle, víš, že někde, protože tady projde to světlo. Takhle to světlo. Můžu být. Takhle? Jo. Je to OK, takhle to bude. Jo? Ale ne, takhle ne už. Jasně. Na stěnu se, kámo. Jo? Ne, kámo. Kámo, stopni si, no, dobře. Jo, ale teďka seš trošku dopředu. Ne, jakože, vole, tam, vole. Jo, dobrý. Takhle seš uprostřed, kápe? Tam zík, more. Je. OK, Poj. Tak jo, tak to zkusíme. A nahlas zvuku, more. Tak bys tu jako je, hodnou to pamětní. A ty... To a žuvačky nemám v autě vůbec. A i kabelka se tady premenou sestru plně do Prahy dneska. Proto ho nikdy tak tohle nepotřeba. Je můj tým, my když někam předem, všechno patří mě. Jak mě se něco líbí, já poštu svůj tým, všechno tady vykradou. Tak mě neserou. Držíš chubu.
On tam... Jsi frér. Co potřebuji se odpočinout tím, že dám trapéz, je dobrý, už je mi líp. Korona, že jo? Včera. Hele, Vláďo. Chtěl jsem jenom říct, že tamhle záběr vlogu, děkuju, že jste se na to koukali. Budu se snažit předávat zase dál vlogy, ale to bych chtěl, aby tady ten idiot to stříhal. Já to nechci dělat. Díky, že jste u toho byli, Shadow Vláděvi, za to, že to točil. Natoč se. Víte, mám 50, kámo. Natoč se. Mám 50.